Ahoj, tady Pavel. Dnešní video bude o úspěších i pádech, o uh, depresích i vítězstvích, o tom, jak jsem se uh, z outsidera stal úspěšným podnikatelem. Chci s vámi sdílet svůj příběh, protože uh, příběhy jsou něco, co může inspirovat a já věřím, že můj příběh může otevřít cestu dalším online podnikatelům, aby se do toho pustili, aby se nevzdávali a aby opravdu vytvořili život svých snů, stali se svobodný a vybudovali si život podle svých vlastních pravidel. To znamená, pojďme se do toho pustit. Když začnu od dětství nebo dospívání, řekněme, vyrůstal jsem v Ústí nad Labem a musím říct, že jsem vždycky byl takovýto tichý dítě, který sedělo někde v koutě, spolužáci se z něj dělali trochu srandu, trochu ho šikanovali a já jsem vždycky měl pocit jako dítě nebo jako dospívající, že jsem úplně k ničemu. Uh, nedařilo se mi najít něco, uh, v čem bych byl dobrý. Jo byl jsem absolutní dřevo uh, ve sportu. Když jsme hráli nějaký týmový hry, tak pro ostatní spoluhráče jsem byl nejlepší, jako když sedím, když sedím na Lavičce, kde jsem i jako docela pokorně seděl, protože jsem se cítil úplně nemožný v tom a výtvarka, hudebka, bylo to to samý. A nemám absolutně hudební sluch. A výtvarka, taky mi to nikdy nepřirostlo k srdci a, v kolektivu neměl jsem kamarády a, a, a bylo, to, bylo to pro mě těžký vlastně hodně. Uh, jediný, kdo mi snad věřil, byla rodina, ta mi vždycky uh, věřila A vlastně v tomhle bezpečném prostoru jsem vždycky už od dětství měl uh, veliký vize Říkal jsem, co, uh, co všechno dokážu, co všechno budu mít A jo, občas si z toho dělali v té uh, rodině srandu Ale venku, když jsem vyšel do toho světa, tak jsem byl zakřiknutý, tichý dítě který se vlastně toho venkovního světa bálo nebo neviděl způsob, jak, jak tam přinést nějakou hodnotu, jak, jak, dokázat něco. Měl jsem zkrátka pocit, že jsem k ničemu, že mi nic nejde, že se mi nic nedaří. Až zhruba v 17 letech jsem poprvé našel něco, co mě skutečně bavilo. Předtím jsem vyzkoušel spoustu různých kroužků, aktivit, sportů, ale vždycky jsem se tam necítil dobře, nešlo mi to, byl jsem zpravidla nejhorší v místnosti, komu to šlo nejhůř. No, co byla ta první aktivita, nebo ta činnost, ve který jsem se našel? Jednoduše v těch 17 letech jsme měli výpočetku, a na té výpočetce jsme začali dělat věci, které všem ostatním samozřejmě přišly otrava ale mě zaujaly. A to tvořit weby. Tvořit weby. Měli jsme za úkol vytvořit jednoduchý web. Tenkrát ještě v hotelu, prostě v nějakém frontpage se jmenovala ta aplikace od Microsoftu Hrozná, v které se ty weby tvořily. No, já jsem se do toho zamiloval. A protože nikomu jinmu to nešlo, tak jsem vytvořil weby v podstatě a, půlce třídy. A, a zároveň jsem si začal tvořit svoje vlastní weby. A tam se někde zrodilo víceméně moje online podnikání, protože jsem si vytvořil svůj první web a byl víceméně o tom, Uh, jak to říct? Ona je to, ona je to trošku uh, ptákovina o tom, jak uh, vydělat online peníze klikáním, klikáním na reklamy. Uh, byla to víceméně blbost, vydělali jste se tak jednotky korun, ale možná desítky. Ale jako, jako člověka, který byl student, který byl na střední, tak uh, já jsem hledal, jak nemuset chodit na brigádu, protože jsem se v tom kolektivu jednoduše nikdy necítil dobře a nedávalo mi i smysl chodit na brigádu za pár korun. Vždycky jsem věděl, že a bych chtěl podnikat, že bych chtěl dělat něco svého. A ten internet mi přišel, hele, tady musí jít dělat něco, co vydělává peníze. Takže jsem tenkrát jako typicky napsal do Google nebo do Seznamu tenkrát, a jak vydělat peníze na internetu? A první weby, které na mě vyskočili, bylo: Hele, tady se přihláš, budeš klikat na a, reklamy, nějaký, co se ti budou zobrazovat, a budeš za to dostávat nějaký halíře. Zároveň můžeš při, přivít z další lidi, co to budou dělat taky. Z dnešního pohledu úplně nesmysl, jo. A taky to moc dobře nefungovalo, spoustu tě web, těch webů neplatilo. Ale byl to nějaký můj první setkání, a, se světem A vydělal jsem tam asi 50 dolarů náhodou. A byly to v podstatě první peníze, který jsem si vydělal prostřednictvím internetu. Takže na druhou stranu to bylo fascinující. A tím, jak jsem tvořil ty weby, tak zároveň tenkrát mamka potřebovala vytvořit vytvořit nějaký web pro její obchůdek. A zároveň další lidi mě žádali o to, jestli můžu vytvořit web. Já jsem si pak i udělal webovou stránku, kde jsem kde jsem nabízel, že vytvořím weby zdarma, protože jsem se v tom fakt chtěl zlepšit, zdokonalit. Začal jsem o tom číst knížky, jak se vytvářejí weby. Začal jsem se prostě, do knihovny jsem chodil, protože jsem neměl na to, abych si ty knížky koupil, tak v knihovně jsem si půjčoval, jak na HTML, jak na CSS, jak navrhovat design webu a navrhoval jsem si to ve Photoshopu. A nějak jsem se v tom zdokonaloval. A chtěl jsem tvořit další a další weby. Takže jsem si na web udělal uh, vlastně inzerát, že budu tvořit uh, weby, a uh, zdarma. A lidi se začali. Ozývat, protože taková nabídka tam nikde jinde nebyla. Už tehdy jsem dal vlastně z dnešního pohledu skvělou nabídku, protože lidi se začali ozývat. Ono to vystoupalo docela vysoko ve vyhledávačích. Myslím, že jsem byl na první stránce, buď na seznamu nebo v Google. A nabízel jsem, hele, ozvěte se mi, udělám vám web zdarma. Jenomže těch lidí se začalo ozývat hodně. Takže jsem tam udělal nějakou frontu, začal jsem si vybírat a jednou jsem zkusil nabídnout, že se do toho můžu pustit, že můžu někoho posunout dopředu té fronty, ale, ale, že už to bude placený. A ten člověk souhlasil. Tehdy jsem si viděl prvních tři a půl tisíce korun online, což pro mě opravdu někdy v těch 18 letech bylo docela dost peněz, jo? Já jsem nikdy nedostával nějaký velký kapes nebo něco takového, takže tři a půl tisíce bylo dost peněz a začaly se ozývat další lidi a najednou jsem se dostal do stavu, který mi jako studentovi vyhovoval, protože jsem byl schopný a, a vydělávat nějakých 10-15 tisíc a 10 tisíc korun a, měsíčně a Šel jsem do toho naplno. vydělával jsem víc než moji uh, spolužáci brigádami. Začal jsem tehdy být i v té škole docela oblíbený. Připisuju to tomu, že prostě jsem našel nějaký svůj smysl. A vlastně sám o sobě jsem začal věřit, že dokážu něco udělat, že mě to baví. Všechno, všechno to vypadalo dobře, ale pak se něco stalo, něco. Co mě víceméně zničilo. Šel jsem do toho podnikání na A Přijímal jsem i větší zakázky, vývoj složitějších webů, tenkrát ty složitější byly e-shopy a tak dále. Já jsem se chtěl nějakým způsobem zdokonalovat, ale přecenil jsem svoje cíly a najal jsem tehdy i nějaký další programátory, který udělají ty věci který jsem nebyl schopný udělat já. No, jenom, jsem zjistil, že je nejsou schopni udělat ani oni, nebo respektive dali od toho ruce pryč a mně tam zůstaly ty zakázky zhruba na tři e-shopy, který jsem, pracoval jsem na tom půl roku, přitom to bylo za pár tisíc každý, jak jsem měl velký oči, přecenil jsem to, Uh, tak, jestli celkově to mělo být za 15 tisíc, 20 tisíc. Uh, pracoval jsem na tom půl roku a neúspěšně. Potom jsem to musel vzdát. Nakonec jsem musel říct: Hele, tohle to nezvládnu, tohle to nedám. A klientům jsem musel uh, vrátit uh, jejich peníze. No, a ne, aby to nebylo málo, to bylo. Rok 2009 bylo mi 19 a rozhodoval jsem se na kterou půjdu výšku. A vybral jsem si IT zaměření, protože jsem byl podnořený do těch webů. No, na té škole, tenkrát v Plzni to bylo, jsem vydržel první semestr nebo ani ne. Protože já jsem nikdy nebyl dobrý v matematice a, a a samozřejmě ta IT škola šla velmi do hloubky v té matematice. Programovat jako klasicky programovat jsem taky neuměl. To znamená, na mě byly docela velké očekávání s tou školou. A u nás v rodině všichni věšku měli, očekávalo se, že ji budu mít taky. No, já jsem tam přestal, přestal docházet tak po dvou měsících a trvalo mi, trvalo mi a pár měsíců, než jsem to byl ochotný přiznat že tohle to prostě nedám, než, než, jsem řekl doma, hele, tohle to, tohle to ne. A do toho se mi hroutilo to podnikání. Nikoho jsem v tom cizím městě neznal. A jak jsem říkal, měl jsem de facto sociální foby, bál jsem se oslovovat nový lidi, neskamarádil jsem se tam vůbec s nikým a moje podnikání bylo v háji, moje studium bylo v háji. A sebevědomí znovu absolutně a na nule a já jsem se úplně přestal bavit s lidmi. Jo, v podstatě vstával jsem ve tři hodiny a odpoledne trávil jsem čas zavřený na pokoji, pil jsem docela dost piva, sledoval filmy a, a to bylo tak všechno. Takhle to běželo několik, a několik měsíců, a pak se stál malý zázrak už si nespomínám, čím to přesně bylo ale narazil jsem na internetu asi jsem se začínal zajímat, jak bych to mohl změnit protože už jsem cítil, že tohle to je fakt blbý že takhle směřuju a směřuju a dost špatně začal jsem si hledat i nějaký zaměstnání tenkrát byl jsem na několika a, pohovorech a, no přijeli mě, ale pak se, stal, a pak se stal ten zázrak a to bylo, že jsem narazil na blog Lea Babauty o změně návyků, jmenoval se Zenhebit.net, ani nevím, jestli ještě a existuje, ale, ale Leo měl dost podobný příběh, který tam sdílal i proto věřím, že sdílet příběh dává obrovský smysl, protože to bylo, co mě tenkrát inspiroval Právě ten Leův příběh, kdy byl taky v životě úplně ztracený a začal krůček po krůčku měnit svoje návyky. Já jsem čet ten blog. Já a byl jsem z toho nadšený. Sám jsem začal vstávat brzy. A začal jsem každý den běhat. Přestal, přestal, jsem pít, začal jsem jíst zdravě a soustředil jsem se na to, abych rozjel něco nového. Začal jsem si víc svůj den k nápadů a každý den jsem aktivně přemýšlel nad novým podnikatelským projektem. A vrátila se mi ta motivace a já jsem v podstatě začal budovat svoje online podnikání znovu od nuly. A neznamenalo to, že jsem hned uspěl. Co jsem udělal? Začal jsem psát denně svůj osobní blog. A vytvořil jsem si kolem něj první komunitu. Nic velkého. Nejdřív několik desítek, pak několik stovek lidí. A nejdřív jsem tam psal úplný kraviny. Náhodné věci a bez hodnoty, ale Uh, po určité době jsem se přistihl, že vlastně mě fakt baví psát o té změně návyků, o jejich důsledcích na můj život, o produktivitě. Uh, a hlavně lidi to začaly mít rádi, mnohem víc než ty kraviny. Já jsem si nejdřív myslel, že musím vyniknout být kontroverzní. Vlastně jsem se snažil možná až příliš modelovat některý kontroverzní uh, blogery, ale to vůbec nebyl vlastně. Uh, můj, můj svět, to vůbec nebyl uh, můj styl. Uh, takže jsem zaměřil ty články víc na návyky a produktivitu. Uh, a dokonce jsem uh, začal překládat právě některé články a pak i e-booky uh, z toho blogu Zenhabits.net protože Leo Babauta byl minimalista a tak a, neuplatňoval copyright a vysloveně vyzýval k šíření toho jeho obsahu a, bez copyrightu. Takže jsem to přeložil, a, přeložil, do češtiny a začal jsem tehdy prodávat a, první e-book. První e-book byl, hele, a, přispějte mi a, 20 korun, nebo si to stáhněte zdarma, byl jsem přes, překvapený, že jsem viděl pár tisíc s tímhletím. A, druhý e-book pak byl asi za 90 a sedm korun, tam jsem už viděl nějakých 20 tisíc, pro mě furt dost peněz, protože to byl prodej digitálního produktu. A předtím, když jsem dělal weby, což už mě fakt jako nebavilo, otravovalo, ale když, se, když jsem dělal weby, tak jsem ho prodával, tuším, tou dobou za 9 tisíc a stálo mě to měsíc, někdy i dva měsíce práce, než jsem ten web vytvořil. Takže 20 tisíc e-bookem. Bylo, bylo vlastně bylo vlastně pecka a no, tehdy se psal rok 2011 já jsem tehdy prvně zkusil i vytvořit uh, online kurz, svůj první online kurz a uh, měl být o obrským vstávání a počítal jsem, ok, možná bych s ním mohl vydělat 50 tisíc a teď jsem si představoval a tak jsem pak najednou jsem ztratil vlastně tu víru v to, protože v Česku nebo na českým mluvícím trhu tehdy online kurzy vůbec nikdo neprodával, vůbec nikdo nedělal. Já jsem viděl v té angličtině, že se začínají objevovat první online kurzy, že Leo Babauta tam právě něco takového dělal. A tak jsem říkal, hele, udělám ten kurz o brzkým stávání. Ale pak jsem si řekl, hele, to nikdo nebude kupovat. Zavrch jsem to předem a. Přesto jsem ho udělal, dal jsem ho nějakým způsobem uh, zdarma, ale najednou se tam ztratila ta motivace, ten drive a uh, ten kurz, myslím, tenkrát ani nedotáhnul uh, do nedotáhnul, uh, konce. O to víc šokovaný jsem byl, když o pár měsíců později uh, přišel tehdy uh, David Kirsch se svojí e-mail akademy. David... Předtím taky měl blog a já jsem ho znal uh, z toho, že vlastně oni na svůj blog uh, chtěli přebírat nějaký ty články přeložen moje uh, v, do češtiny, tak je chtěli přebírat na svůj blog, takže jsme si vyměnili nějaký zprávy, takže jsem ho vnímal někdo, někoho jako... Je to bloger, jako jsem já, mají nějaký blog a já jsem v průběhu těchto těch let, uh, kdy jsem začal měnit ty návyky, zároveň rozjel, myslím si, že bych napočítal pět, deset různých domén a, projektů, kde jsem zkoušel různé věci. Měl jsem web o mobilech, měl jsem, měl jsem nějaký takový rozcesník na zajímavý články právě o návěcích osobním rozvoji a tak dál. A, zkoušel jsem řadu dalších, a, dalších věcí, ale žádný z těch projektů nebyl příliš úspěšný. No, ale abych se vrátil zpátky, pak jsem v tom... A, roce 2012, na začátku, pamatuju si, bylo to na jaře, spatřil toho Davida, kterýho jsem znal jako blogera, jak přišel s videokurzem. A to bylo šokující, to bylo něco nového tenkrát. Ten nástup online videa a sociálních sítí teprve začínal nabírat obrátky. A vlastně on přišel s online kurzem e-mail akademy. A byla ob, okolo toho obrovská vlna. Využijal affiliate partnery, což pro mě tenkrát bylo něco novýho, který doporučovali ten jeho pro, produkt. Využil právě e-mail marketing a za 30 dnů prodal online kurzy za tuším 3 nebo 4 miliony. Prostě pro mě tenkrát absolutně nepředstavitelný peníze. Já jsem nebyl z nějaký bohatý rodiny, takže, takže jako nějaký miliony pro mě bylo uh, něco... Absolutně mimo realitu, nepředstavitelnýho. Ale na druhou stranu, to byl člověk, kde jsem si říkal, OK, když to mohl udělat on, tak to můžu udělat taky. Koupil jsem si ten kurz, začal jsem se zajímat, zajímat, od koho se učí. On to, on to i říkal, takže jsem našel nějaký, nějaký zahraniční autory, autory, od kterých se učil. Našel jsem si jejich kurzy, investoval jsem tam v podstatě, v podstatě všechny peníze, co jsem měl, jsem v průběhu toho roku 2012 investoval do toho, abych co nejlíp přišel na to, jak to ten David udělal. Začal jsem okamžitě dělat kroky, nejdřív ještě s jednou další knihou, pak jsem začal připravovat kurz, o tom, jak prodávám ty knihy. Nazval jsem to tenkrát Úspěch v síti. To se málo ví, to většinou nezmiňuju, protože je to hodně kostrbatý. Pak začal jsem připravovat, a připravovat trénink Úspěch v síti. No a když jsem chtěl vypustit tenhle ten projekt Úspěch v síti, David Kirsch přišel s dalším projektem, který se tehdy jmenoval Milionový impérium a byl o online podnikání a o tom, jak prodávat na internetu právě online kurzy a já jsem Úspěch v síti zabalil, protože jsem si řekl, tomu nemůžu konkurovat, to je moc dobrý a místo toho jsem se stal jeho affiliate partnerem. To, že jsem se stal jeho affiliate partnerem, mi pomohlo Vlastně já jsem se stal jedním z deseti největších affiliate partnerů. Právě díky té komunitě toho blogu a ať už okolo toho Zenhabits.cz nebo okolo uh, mýho, vlastního, uh, mýho vlastního blogu. A Vlastně měl jsem tehdy e-mailovou databázi, protože jsem dával pozor v e-mail akademii zhruba 2 až 3 tisíce lidí. A to mi stačilo, abych byl mezi deseti nejlepšími affiliate partnery, kteří se později na podzim sešli. A sešli v Bratislavě v hotelu, v hotelu Kempinský, což byla odměna vlastně od Davida pro těch deset nejlepších partnerů. A já jsem tam poznal velmi zajímavý lidi, často s mnohem většíma databázami, který to dělali. Některý už delší dobu měli úspěchy. Měli, měli a reálný a fungující a biznesy. A často byli svým způsobem, už jako mě vybudovanou jako osobní značku, a, měli větší komunity, byli uznávanými často kouči nebo lektory a, a mezi nimi jsem byl já, nejmladší ze všech, a, úplný ucho a, a vlastně mě to obrovsky inspirovalo. A tehdy jsem si řekl, možná mi k i pomohli k tomu uvědomění, vlastně OK, co teda budeš, co teda můžeš udělat, Nějaký svůj vlastní online kurz, svoji vlastní online kampaň. V čem jsi dobrý, co ti jde. A to mě vrátilo právě k té změně návyků, zpátky k té produktivitě. Rozhodl jsem se vytvořit kurz, který se jmenoval Škola návyků. Několik dalších měsíců jsem na něj pracoval, investoval jsem zase do toho. Všechny peníze, které jsem měl, 50 tisíc jsem si musel tenkrát pučit, protože už jsem to neměl, abych to rozjel. Potřeboval jsem někoho k sobě, vzal jsem se jednoho člověka právě z Davidova týmu, abych měl někoho, kdo to viděl zevnitř, kdo chápe ty principy, které mě možná unikaly. A snažil jsem se co nejlépe zmodelovat to, co David udělal. Na jaře toho roku 2012 jsem si řekl, Buď dokončíš vysokou školu, ano, byl jsem na další vysoký škole uh, už uh, druhým rokem, a nebo vyděláš do konce roku milion. 30. 31. Uh, prosince na Silvestra mi cinknul, nebo respektive kouknul jsem se na ten účet a byl tam ten milion. A bylo to pro mě něco absolutně nepředstavitelného, protože nikdy jsem neviděl tolik peněz dohromady, nikdy jsem neviděl tolik peněz na účtu. A ve 22 letech mi to absolutně změnilo život. Tehdy to bylo tolik peněz, že jsem fakt nevěděl, co s tím dělat, protože a mně stačilo na fungování víceméně 10 až 15 tisíc měsíčně. To bylo, na co jsem byl nějak dlouhodobě zvyklý a najednou jsem měl na účtu milion. každopádně pokračoval jsem v tom, co fungoval. Zůstal jsem u toho, co fungovalo a pustil jsem se do dalších věcí, do dalších kampaní. A dál jsem měl i v těch affiliate kampaních a pravidelně se setkával s nejlepšími affiliate partnery. A v roce 2013 se mi pak povedlo, povedlo být první v další affiliate kampani Davida Kirše získat za to, a Aston Martin vystoupit na pódiu před tisícem lidí, abych jim řekl, jak jsem to dokázal. A to pro mě bylo další obrovský vlastně noční můra a obrovská podsta zároveň. Vystoupit před tisíci lidmi. Já jediný, kde jsem předtím vystupoval, bylo, bylo před spolužáky ve třídě, když jsem měl přednášet nějaký referát. A to pro mě bylo vždycky to nejhorší utrpení, který snad vůbec ve škole, ve škole bylo, protože zpravidla se mi tak třásla ruka, že jsem to nemohl přečíst z papíru, který jsem držel. Byl jsem totálně rozhozený a spolužáci se ze mě zpravidla dělali srandu, flusali pro mě po mně rožvejkan kuličky skrz propisku a tak dále. Takže Veřejné vystupování pro mě byla obrovská, obrovská výzva. Ale stejně tak i na videu. Jestli si někdo pamatujete moje první videa, tak víte, že to bylo fakt hrozný. Já jsem ty videa i pro tu první školu návyků točil tak, že jsem je celý čet a všechno jsem to musel natočit asi tisíckrát. A zhruba první dva roky svého online podnikání, kdy už jsem dělal ty kurzy, kdy už jsem dělal ty videa, tak jsem je dělal tak. Pak, když už jsem to nečet, tak jsem je dělal tak, že jsem nahrál 20 vteřin, vypnul jsem kameru a nahrál jsem těch 20 vteřin vícekrát. A pak jsem vybíral to nejlepší. A po 20 vteřinách jsem to stříhal dohromady, aby z toho bylo celý video. Protože jsem nebyl schopný souvisle mluvit na kameru. Ale to živý vystupování, to bylo mnohem horší, protože tam si to neroztříháte po 20 sekundách. Tam musíte reálně, uh, reálně mluvit. A já jsem měl tmu před očima a vůbec jsem nevěděl, co říkám. Ale, ale něco, jsem, něco, jsem, něco, jsem, tam řekl a z Brna jsem tenkrát odjížděl, odjížděl v Aston Martinu. Uh, ta cesta dál, nějakých 2012 až 2015. Opakovaně jsem dělal, co mi fungoval. Tisíce, deseti tisíce lidí a, si prošly mými kurzy o návicích a produktivitě a lidi mě začali poznávat na ulici tehdy. A, a zpočátku to fakt bylo jako sen, svůj první nějaký milion dolarů jsem v podstatě viděl ve 25 letech řídil jsem Aston Martin našel jsem si přítelkyni což byla uh, předtím moje vyzále ve škole, to fakt nešlo jako ten tichý uh, tichý, nenápadný kluk, který nic neuměl ale procestovali jsme společně celý svět a můj příjem, můj biznis se každý rok několik let v řadě a vždycky víc než zdvojnásobil. Ale potom, potom v roce 2016 přišel nejbrutálnější rok v mém podnikání. Polovina mýho týmu odešla, začala dělat to samý na vlastní pěst, tržby šly dolů, a protože 2015 byl O, dosud nejúspěšnější rok, tak ten 2016 byl obrovský průšvih, protože jsem neměl na zaplacení o, daní z toho předchozího roku. Ano, byl jsem hlupák, který na tohle to nešetřil průběžně, neměl s tím žádnou zkušenost a prostě jel na tom, hele, peníze jsou a budou a je to každý rok lepší a lepší. A o, co bylo nejhorší, že i to téma těch návyků a produktivity se pro mě vyčerpalo. Za druhý uh, už jsem i já tak nějak zlínil a nový návyky jsem nebudoval tou dobou a nechtělo se mi už moc o tom mluvit. A uh, tehdy jsem se musel zastavit a přestat se vším, co jsem dělal, snížit náklady. Ty uh, vlastně to co, to co jsem dlužil na těch daních, jsem horko těžko doplácel ještě půl roku později a začít znovu, začít znovu jinak. když jsem se tehdy začátkem roku 2017 zeptal sám sebe, co mě nejvíc baví, tak jsem si uvědomil, že to vlastně už úplně nejsou ty návyky a produktivita, ale že jsou to Online marketingové strategie, budování komunity, jejich monetizace, vytváření prodejních fanelů, příprava webinářů, tvorba nabídek, psaní prodejních stránek, dopisů, prodej online kurzů, práce s těma technologiemi a tak dále. O návycích už to zkrátka pro mě nebylo. V co jsem byl vyhořelý, byl jsem z toho unavený. A o, tak jsem. Začal sdílet svoje zkušenosti právě s tvorbou a prodejem online kurzů. Začal jsem sdílet své zkušenosti, jak se mi toho času podařilo prodat jako mezi 22. a 25. rokem života online kurzy za 20 až 30 milionů korun, to pravděpodobně bylo. Začal jsem sdílet své zkušenosti, a napsal jsem o tom svoji první knihu pro lektory, kouče, mentory, kteří chtěli rozjet svoje vlastní podnikání, živit se tím, co je baví, získat tu svobodu, kterou online přinášel, pracovat odkudkoliv, kdekoliv. Tohle bylo ještě před covidem, to znamená, ještě to nebylo tak populárně běžné, jako je to dneska. Nazval jsem ji Z nuly na milion a ta knižka zaznamenala obrovský úspěch, k dnešku ji četlo Uh, už přes 50 tisíc uh, lidí a vlastně uh, rozjela moje nový směřování, kde jsem se rozhodl předávat, uh, předávat ty zkušenosti s online marketingem, s tím, jak prodávat vzdělání online kurzy uh, online. Uh, na, v, v návaznosti na tuhle knížku jsme spustili tenkrát mentoring klub Placen za svou existenci a roční program Milionová výzva, skrze který klienti začali dosahovat neuvěřitelných výsledků. A najednou se to z nuly na milion opravdu dalo do praxe. V některých případech i z nuly na 10 milionů, na desítky milionů. A skrze milionovou výzvu a mentoring klub Placen za svou existenci. V průběhu následujících a následujících let prošlo obrovská část dnešních uznávaných online expertů, tvůrců online kurzů, těch špiček v oboru. Měl jsem, měl jsem tu čest jim předat ty věci. Zvlášť pak po příchodu covidu, kdy všichni řešili, jak přejít do onlineu, tak naše strategie a naše techniky od toho jak tvořit fanely, jak psát prodejní stránky, jak vysílat webináře, jak vytvořit online kurzy, jako takou, jak to všechno technicky pospojovat. Tak začali používat obrovské množství lidí na tom trhu expertního podnikání, tvůrců online kurzů a, a tak dále. A skrze to jsme vytvořili Jednu z nejznámějších značek v oblasti online vzdělávání u nás, která cílí na drobný online podnikatele, lektory, kouče, mentory, trenéry, kteří chtějí vytěžit z toho online maximum a rozjet opravdu úspěšný online nový A kdy sami nebo s malým týmem dokážou dosávat obrovských výsledků a pracovat odkudkoliv na světě, pomáhat velikým masám, lidím, naše know-how přineslo přineslo klientům už stovky milionů a, korun a, v prodejích a celý to fungovalo a, téměř bezemně my jsme tenkrát a, cestovali a, cestovali non-stop dva a půl roku dva a půl roku v kuse byla to, byla to úžasná jízda pak nás na Bali zastihl covid, kde jsme si užili Bali několik měsíců bez turistů. A než jsme se vrátili zpátky do Evropy. Co se týče lockdownu, tak lockdown po potom změnil svět. V průběhu lockdownu jsem i já zase potřeboval přehodnotit svoje priority. Ten biznis běžel dobře, ale já jsem začal cítit, že je tady nějaký velký zlom. Že to už bylo skoro deset let, co jsem se zabýval právě o ty online kurzy, o tvorbu obsahu. A cítil jsem, že jste nějak mě na začátku zvedli uh, online kurzy, online video. Uh, a že jsem si jižil tuhle tu vlnu, že se blíží vlna další, že technologie změní ten trh a že nic nebude jako dřív. Že se posouváme ještě víc do digitálního světa. A digitální technologie se přibližují. Takže mě začaly zajímat technologie jako virtuální realita, blockchain, web 3. A následně ano, i umělá inteligence. A na v průběhu velkého boomu uh, blockchainu a webu 3 uh, v roce 2021 jsem cítil, že jo, tohle to bude to, co ta vlastně vůdčí síla, která mění svět. Pak přišla u mě inteligence a pocítil jsem, že to je ještě silnější, že to reálněji pomáhá lidem, podnikatelům. Ale vlastně celkově tyhle ty všechny technologie, virtuální rozšířená realita, blockchain, web 3, a umělá inteligence se za mě budou slučovat, budou se vzájemně, vzájemně doplňovat a promění ten digitální svět k nepoznání. To je něco, u čeho chci být, co si nechci nechat ujít a i proto jsem v průběhu roku 2022-2023 zaměřil svoji pozornost právě víc k těm technologiím. A Vlastně dočasně jsem jakoby vystoupil z toho expertního biznesu a ponořil jsem se hluboko do té králičí nory a technologií, abych porozuměl jejich možnostem a toho, tomu, co dokážou, dokážou, přinášet. Abych se připravil na tu novou éru, která přichází a, a v roce 2024 věřím, že se plně rozvine a z těch původních principů, jasně, některé principy zůstanou, ale bez těch nových technologií se jednoduše a, neobejdeme. A, proto jsem spustil řadu projektů, které se té technologie, technologie týkaly, ať už to byl Futureland, kde experimentujeme s těma technologiema webu 3, Futurecast, kde se bavíme o technologiích zítřka, anebo Futurebot, kde, kde pomáháme právě marketérům, marketérům a tvůrcům, online tvůrcům a autorům online kurzů vlastně s marketingem, Uh, ale i s brainstormingem a tvorbou jejich vzdělávacích produktů, prodejem jejich vzdělávacích produktů skrze umělou, uh, umělou inteligenci. Uh, věřím, že do budoucna jako, a bavíme se o blízké budoucnosti, během dvou až tří let v podnikání nezůstane stát kámen na kameni. A zvítězí ty, který skloubí ty nejlepší biznisové strategie spolu s těma nově přicházejícíma technologiemi v čele s AI. Věřím, že bez technologií bude velmi těžký obstát v biznise, protože umělá inteligence dává páku. Těm, který umějí používat, který ji využívají efektivně, dokáže, vytvořit, dokáže pomoct vytvořit vytvořit věci ve zlomku času za mnohem nižších časových nákladů a investic třeba právě i do členů týmu, což se zvlášť u těch drobných podnikatelů a středních biznesů projeví zásadním způsobem. Ta efektivita je tam klíčová. To znamená, to znamená v tuhletu chvíli máme dva projekty. Jeden je Self-Made Business Club, který dává ty strategie, které dává ty biznisové principy, funely, online prodej, tvorba online kurzů, jak dělat webináře, jak psát prodejní stránky, jak budovat a speněžovat komunity. Ale pak je tam ta druhá část, ta technologická, kde tu AI část zastupuje Futurebot AI a pomáhá právě využít to AI strategicky jako tajnou zbraň k růstu v propojení právě s těma nejchytřejšíma strategiemi. Propojit AI a nejlepší businessové strategie je za mě cesta, jak zůstat i v následujících letech v expertním biznesu a relevantní. Protože pokud chcete uspět, potřebujete uplatňovat páku, potřebujete uplatňovat pravidla 80 80 a na 20 potřebujete se soustředit na to, co opravdu funguje, a zbytek, který není třeba až tak důležitý, tak delegovat právě třeba na tu umělou inteligenci. Faktem je, že budoucnost se blíží a pokud teďka rozjíždíte svoje podnikání, tak jsem bytostně přesvědčený, že nikdy v historii lidstva nebylo tak snadný, vydělávat peníze online z vašeho obýváku a získat veškerý know-how i veškerý nástroje. Ty technologie, které přichází, otevírají možnosti stát se solopreneurem, což je vlastně podnikatel, který dělá sám na sebe, který je jeden sám za sebe a nepotřebuje ani velký tým a může dosahovat obrovských výsledků díky tomu, že využívá chytrý strategie, a efektivní technologie a ty udělej ty věci za něj. Soustředí se na opravdu klíčové věci se svým počítačem, se svým mobilem. Můžete doslova měnit svět a budovat multimilionový online biznesy, zatímco pracujete méně než pět hodin denně. Uh, chtěl bych vás pozvat do tohohle světa. Chtěl bych vám říct, vykročte na tuhle tu cestu, protože to nikdy nebylo snaží a nikdy nebyla větší, lepší příležitost, než je právě teď. Propojme se, dejte odběr, dejte like tomuhle YouTube kanálu, uh, Přihlaste se k odběru uh, mého newsletteru, anebo se třeba uvidíme právě v Selfmade made Business Clubu nebo uh, FutureBot AI. Svět se mění. Po nějakých 10-15 klidných letech, kdy jsme neviděli žádný velký rozdíl, kdy vždycky novej iPhone byl OK, jo, trošku lepší než ten předchozí. Sociální sítě byly víceméně více méně stejný. Tak vstupujeme do éry, vstupujeme do času, kdy se věci zase obrovsky měnějí závratnou rychlostí. A čím líp se tomu dokážete adaptovat, čím, čím spíš najdete ty příležitosti, které se v tom skrývají, tím bohatší vyjdete z této doby změn. A revoluční časy, časy, kdy se věci rychle měněj, jsou časy, kdy velká část biznisů umírá, zaniká a nahrazuje nový, nahrazuje nový a příležitosti a nový hráči. A je důležitý být u toho včas a porozumět té změně a z, toho, z těch starých hráčů se stát těmi novými hráči. Je to chvíle, kdy se věci mění. Je to chvíle, jako byla třeba uh, 90. léta po uh, revoluci, kdy šlo začít podnikat téměř ve všem. Byl to, byl to možná trošku chaos, ale ti, kteří se zorientovali, využili příležitost. Je to chvíle, jako když přišel internet kolem roku 2000. A ti, kteří to využili, tak vybudovali obrovský projekty. Je to chvíle, jako když přišly sociální sítě, smartfony a online video kolem toho roku 2010, 2011, 2012. A ti, kteří to využili, tam už jsem byl i já, tak rozjeli velké věci a změnilo jim to život. Teďka přichází Teďka přichází další éra. I se na to koukněte, je to vždycky plus minus po deseti letech. 1990, revoluce, 2000, a příchod internetu do mainstreamu, a 2010, příchod sociálních sítí, smartphonů, online videa. Posledních deset let, dlouho nic. A teďka se. Pomalu posouváme do nové éry. Do éry, kterou bude řídit umělá inteligence, kterou bude řídit postupně i virtuálně rozšířená realita, blockchain, web 3 a další technologie. To znamená, buďte u toho, nezmeškejte to. Já u toho rozhodně budu. A nebudu zapomínat zároveň na ty klasické strategie, principy biznesu a prodeje, který se nemění, ale propojím je s těma novýma technologiemi a pomůžu vám je využívat v praxi tak, abyste z toho mohli těžit. To znamená, buďme ve spojení a tohleto je v kostce můj příběh a to, jak jsem se dostal tam, kde jsem teď. Doufám, že vás to nějakým způsobem inspirovalo, nějakým způsobem zaujalo, jinak už byste asi nekoukali. A já se budu těšit u dalšího videa. Mějte se skvěle a ahoj.